Amen. Amen. In our first study yesterday, My jsme měli první studium včera we began to look at the subject of sanctification. a začali jsme se dívat na téma posvěcení. We have two references on the top right hand side of the board. Máme dvě reference na pravé straně nahoře na tabuli And we haven't actually read them yet. a my jsme je vlastně ještě nečetli. What we looked at Na co jsme se dívali, is the subject of our prophetic, or our, should say, our testing message. je téma naše testující zprávy. Whether or not this message is prophetic or moral. Jestli jsou tyto poselství morální nebo prorocké. We know that we've got a working definition Víme, že máme pracující definici, that the everlasting gospel is a three-step prophetic že to testing věčné message. evangelium je tříkrokové testující And poselství. we've used that definition in our movement A použili for a jsme number of tuto years now. definici v tomto hnutí už It's not an inspired statement, it's po dlouhou dobu. a definition that was given to us by Elder Jeff. Je to definice, která nám byla dána bratrem Jeffem. Now the term everlasting gospel comes from Revelation 14 verse 6. To věčné evangelium přichází ze zjevení And in second selected 14. messages 106 paragraph 2, she says that this gospel message in Revelation is the same gospel message in Genesis 3:15. A ve vybraných poselstvích ve svazku druhým se říká, že zjevení 14.6 je stejný evangelium jako Genesis 3.15. And we went to second selected messages 106 paragraph 2. A šli jsme do vybraných poselství svazku druhého 106. And a key word that we picked up from that paragraph was the word promise. A hlavní slovíčko, které jsme vybrali z tohoto paragrafu, bylo slovíčko slib. And we began to explore the definition of promise. Začali jsme hledat tu definici slovíčka slibu. Slib. And basically the word promise A to slovíčko slib is connected to the availability of something that you don't currently have. a je to schopnost se spojit s něčím, co momentálně nemáte. It's either something that's going to happen in the future, Něco, co se buď stane v budoucnu, or it's something that would be available at the present, nebo but něco, you don't have it yet, co je schopný mít v přítomnosti, ale nemáte to zatím. because there are some conditions to receiving this Protože jsou tam nějaké this kondice thing that's being offered to you. k tomu, abyste to získali, ty věci, která vám byla nabídnuta. So someone gave the definition that a promise is actually a prophecy. Takže někdo dal definici, že slib je vlastně proroctví. So we looked at this concept of promise or prophecy, Takže podívali jsme se na ten koncept slibu nebo proroctví. and the classic definition is of something that's in the future, some A prediction. klasická definice je něco, co vidíte v budoucnosti. Něco, So co no one dokážete actually used the word předvídat. prediction. Nepoužil jsem to slovíčko předvídat. At least I don't think anybody did. Myslím si, že nikdo ho nepoužil. So we've got promise or prophecy. Takže We máme could also put slib it's a nebo prediction. proroctví a můžeme i říci, že to je předvídavost. So when we looked at that story Takže když se podíváme na tento příběh, from second selected messages, vybrané poselství, druhý svazek, this was the story of Christ coming, byl to příběh o Kristu, který přichází. which was the fulfillment of Což Genesis bylo- 3:15. Což bylo naplnění Genesis 3.15. So we looked at the word fulfill. Takže jsme se podívali na slovíčko naplnění. We see it's a doubling. Vidíme, že to je dvojité. It means fill. Znamená to naplnit a naplnit. It's the tautology, Je to tautologie. and that's just I guess it's an English word. I don't know if it's translatable. It's Myslím just a si, fancy word of saying there's some kind of literary style of doubling. Hádám, že to je jenom v anglickém slovíčku. Je to anglické slovíčko a je to něco, co je dvojnásobeno.
many secular authors use this technique over and over again. Spousty těch druhotných So if you používají just did some basic toto research on the znovu word a tautology, znovu. you'll see it's used quite frequently. Udělal jsem nějaký T-O-R-T, vyhledávání na tautologii tautology. a je to celkem často používané. Is this a German word, yeah? Okay. So it just means end. Znamená to konec. So it has some certainty about it. Takže má to už nějaké určité věci. So we know that this is a reference to Christ. Víme, že to jsou reference ke Kristu. So we went to the story of Christ, Takže jsme šli do příběhu Krista, but we went through it through Mark chapter 1 verse 15. ale šli jsme do toho skrze Marka 15, And the 1.15. 1:15. So the reason we went there Důvod, proč jsme tam šli, is because of what? Why did we go there? je protože proč jsme tam šli. Remind ourselves. Připomeňte nám to? Připomeneme si to? The time is fulfilled Čas je naplněn and the kingdom of God is at hand. a Boží království je blízko. So it says the time is fulfilled. What does that mean? Takže tam se říká, čas je naplněn. Co to znamená? If we were just to take the word fulfilled Vzali jsme jenom to in its slovíčko simplest form to naplněn say end, a nahradili jsme to s koncem. so Ellen, what would that verse say, the first part of the verse? Co to říká, ta poslední So I said část the toho time is verše? fulfilled. Put that into plain English. Čas je naplněn. Dejte to do jednoduché angličtiny. Okay, so that the end is already here. Dobře, že ten konec už je tu. So we'll just substitute the word fulfilled with ended. Takže jsme nahradili to slovíčko naplnění s dokončením, s koncem. And we have that the time is ended. A máme, že čas je dokončen. We're okay with that? Je to tak v pořádku? We saw when this is happening. Viděli jsme, kdy se toto We went to dělo. chapter 1, verse 14, just the verse before. Šli jsme do Marka And 1.14, even though it's verš not předtím. perhaps clear, A i když to není možná úplně tak we know that this is jasné, the time period after the baptism, tak víme, že to je časová perioda po křtu, the temptation, pokušení, marriage at Cana. svatba v Káně. It's also after the first temple cleansing. A je to také po prvním čištění. In fact, it says this is when Christ leaves Judea and goes to Galilee. John Je has to, just když died. Ježíš vyjde z Judeji do Galileje a Jan So zrovna without umřel. proving it, Takže bez toho, aniž we bychom si to had, potvrzovali, the baptism, the cross, the stoning of jsme Stephen, křest, kříž, ukřižování, ukamenování and we saw that we're Štěpána. here. A viděli jsme, že jsme tu. In the period V periodě between the second and the third Mezi Passover. druhým a třetím And we just stated it as a fact, we Passoverem. didn't prove that. Jenom jsme si to tak řekli, ale So whatever time nepotvrdili jsme to. has ended, Takže když ten čas je dokončen, there is actually no time that's ended here when you, ale when vlastně you see tady v what's té being periodě referred není to. čas, který je dokončen. Takže nevíme, k čemu to bylo referované. So we actually looked at what that time was referring to. Tak jsme se podívali, k čemu ten čas byl referovaný. Went to Daniel 9, Šli jsme do Daniele 9 and we looked at verse 24 to podívali jsme 27. se na verše 24 až 27. We begin with 70 weeks, Začali jsme se 70 týdny, 69 weeks. 69 týdny. It's repeated in verse 26. To se opakuje ve verši 26. Then verse 27 speaks about the last week or the 70th week.
Pak verš 27 mluví o posledním týdnu. And it refers Neboli o tom refers to the 70. middle of the week. A je to uprostřed toho týdne. So that's how we created this Takže to je, jak jsme picture vytvořili here. tento obrázek tady. This is the 70th week, Toto je ten 70. týden and it's divided into two parts. a je rozdělen do dvou částí. So 70 weeks Takže 70 týdnů we know is 490 years. víme, že je 490 So this time period is the 490 years. let. Takže tady ta časová perioda je We've 490 let. End, Máme konec, which is fulfilled. což je So naplněno. the fulfilled actually ends here. Takže in to 34. naplněno vlastně končí tady ve 34. And this is the 490 years. A toto je těch 490 let. So when you go to Mark 1:15, Takže když jdete do Marka 1.15, we know that at this point here, the time has not been fulfilled, even though it says it. víme, že v tomto čase tady čas nebyl naplněn, i když to říkají. So we change that Takže jsme to to změnili the time is being fulfilled. k tomu, že čas se naplňuje. Then we went to another story. Pak jsme šli do dalšího příběhu. And which story was that? Který příběh to byl? That's the Millerite history we went to. Je to historie Milleritů, kam jsme šli. And we went to Second Selected Messages, page 102, paragraph 1. A šli jsme do vybraných poselství druhého svazku 102, paragraf Which is a 1. story about the Millerite history. Je to příběh o historii Milleritů. And there we read Tam jsme četli, that there were special prophecies že tam byly speciální proroctví, that were being fulfilled. které se In naplňovaly. the first sentence, V první větě it says, God's people říká? passed over the ground. 102.1. v naší době žijí lidé, There are kteří those studovali who are now living. Danielova a Janova proroctví a když procházeli zemí, So I'm just paraphrasing. In that first sentence, it says budu jenom that God's people are parafrázovat. passing V této over the první větě ground. to říká, že lidé, kteří procházejí tou zemí, And the ground that they're passing over, a ta zem, kterou we're přechází, going to change to a time prophecy, změníme to a na time period. časovou Time period. periodu. So it says they're passing over the ground, and I'm saying that means they're going through a time period. Tam říkají, že procházejí zemí, takže procházejí časovou periodou. So you walk over some ground. Takže vy přecházíte přes I'm saying nějakou symbolically zemi that means you're going through a time period. a symbolicky to znamená, že jdete skrze časovou periodu. You're not actually walking over some ground. Vy vlastně nepřecházíte přes nějakou zemi. Is everybody okay with that? Všichni jsou v pořádku s tímto? Brother Jim, does that make sense? Bratře Jime, dává to Passing over the ground, I'm saying they're not walking over something. They're actually going through a time period, an experience. Přicházet přes zemi, říkám, že nejdou přes něco, ale jdou přes časovou periodu, přes zkušenost. Is that concept okay for Je everybody? ten koncept v pořádku pro každého? No questions? Nějaké otázky? Okay, so I have a question then. Dobré, takže já mám tady If otázku. you agree with Pokud that, s tímto souhlasíte, can you give me an example můžete mi dát příklad, where we see this kde vidíme phenomena, this thing happening? toto se dít, tento fenomenál. Because I'm suggesting Protože já navrhuji, the passing over the ground is a time period. že procházet přes zemi je časová perioda. So you might argue that I'm just guessing. Možná se budete hádat, že jenom hádám. So do we have another example of this? Takže máme další příklad tohoto. Brother Roland, Bratře, can you think Rolande, of one? víte nějaký příklad?
Okay. Sister Kathy? Sestra Kathy? I was thinking that each of the dispensations are walking through a period. So I need a proof Potřebuji as to opposed to a potvrdit concept. k tomu kontextu. Sister Tamina? Sestra Tamina? Sister May? Sestra May? Sister Catherine? No. Brother Arian? What's a proof for you? Was ist ein Beweis für dich? An exact, Quote. yeah, an exact scenario like this. Doesn't have to be, might not be an exact verse, but a scenario like this. Nein, nicht unbedingt ein Vers, aber ein Szenar, eine Szene like wie dies. This is Millerite history. Toto je historie Milleritu. That's not your, that's not a good answer. No. Ne. Zeit gewesen. Okay. The end of the life of Sister White, she speaks more than one time that the pioneers passed over the ground. And this ground was the experience what they had in the 1840s to 44s. So the problem with that proof Takže problém s tímto is that's the potvrzením very thing that I'm saying now. je, že je ta věc, Sure. Oh, I forgot, kterou sorry. překládám teď. Er hat gesagt, am Ende von Leben von Ellen White hat sie viel darüber gesprochen, dass die Pioniere über den Grund gegangen sind. Und er sagt, das war speziell der Zeitabschnitt von den 48ern. Und dann, what was her answer? It's the same, it's exactly the same scenario as this one. To je úplně to stejné, stejná věc jako Okay, tato. so maybe my example Takže isn't good možná then. můj příklad nebyl dobrý. Vielleicht ist dann mein Beispiel, das ich im Kopf habe, nicht gut. So Sister Tamina said, did we discuss it yesterday? No. Haben wir es gestern besprochen? Sestra Tamina se ptala, jestli jsme to rozebírali včera, ne. Offenbarung heißt, die Stunde des Gerichts ist gekommen. So let's go to the book of Takže Revelation. půjdeme do knihy Zjevení. Brother Arian. Bratře Ariány. So we're in Revelation 17, Jsme ve Zjevení 17, verse 3. ve verši 3. So I'll read it because of the mic. But before I read it, tell me why we've gone to verse 3. Předtím, než to přečtu, řekněte mi, proč jsme šli do verše 3. Wir zu Vers 3 gehen. Okay, so I'll read it. Dobře, takže já to přečtu. So he carried me away in the spirit into the wilderness, and I saw a woman sit on a scarlet-colored beast full of names of blasphemy, having 7 heads and 10 horns. Anděl mě odvedl ve vytržení ducha na poušť. Tu jsem spatřil ženu sedící na dravé šelmě, náchové barvy plné rouchavých men o 7 hlavách a Sister 10 Kathy? rozích. Where's John been taken? Kam byl John vzat? Which place? Do jakého místa? I asked which place. Zeptal jsem se na jaké Okay, místo. so now that you've done that, explain. Dobře, teď když jsme udělali toto, vysvětlete to. What have you just done? Co jste právě udělala? It doesn't say anything about 1260 there. Tam to nemluví o 1260. So I went to second selected passages, Takže já jsem šel do and I said, vybraných proroctví walking over do the ground. Mexicku a řekla jsem, že přecházet přes zemi, procházet zemí, equals a time period.
17 časové periodě. So now I've taken you to 17:3, Takže teď vás beru do zjevení 17.3 and I asked where had John been taken, a ptám se, kam John byl vzat. and you turn that into a time. A předělejte to do So času. just explain. Tak to prosím vysvětlete. It's the right answer. I just want you to Takže explain je it to to people what správná you did. odpověď, ale chci jenom vysvětlit, co jste udělala. Takže to bylo Second 12 selected messages, I took you to a place Ve vybraných proroctví called jsem a vás ground, vzal do země, která se jmenuje and I země, said that was. do místa, která se jmenuje země. So you explain verse 3. Vysvětlete mi prosím teďka ten verš 3. There's no time in this verse, Není tam čas v tomto verši. so you need to take me through the steps that you're going Takže through. musíte mě vysvětlit ty kroky, přes které vy jste šla. Teach které us jste what you udělala. just did. Naučte nás, co jste právě udělala. I just know that the wilderness is the 12 season. Ich weiß einfach, dass die Wüste die Zeit der Bohužel neslyším, co So you've got the říká. word wilderness, Takže máte to slovo poušť. and wilderness is what? A poušť je co? It's a place. Je to místo. It's not a time. Není to čas. So you've gone from a place Takže jste šla z místa to a time. do času. So I'm just asking how you do Já that. se ptám, jak jste to udělala. So we've got the answer to my original question. Takže máme odpověď k mé originální otázce. Give me an example Dejte mi příklad, that we can take a place, a ground, and turn it kde into a můžeme time. vzít místo, zemi a předělat to na čas. So you turned it into a time period, Takže vy jste to předělala do časové periody, which I knew you would do. což jsem věděl, že uděláte. Obviously, that's why we went there. Samozřejmě to je, proč jsme So tam šli. that's my proof that we can do this here. To je moje potvrzení, že my toto můžeme udělat tady. So for those people who are not familiar with it, I've just asked, just Takže- walk us through the steps that one would Ty take. lidi, kteří to tak dobře neznají, tak chci, abyste nás vzala těma krokama toho, co jste právě udělala. If you're not sure, just Pokud Okay. si nejste jistá, tak to jenom Um, řekněte. Ano? anyone? Někdo? Sister Sue Ellen. Well, when he was taken to that place, he saw a woman sit upon a scarlet-colored beast, and full of names of blasphemy, having 7 heads and 10 horns. So the woman is Rome, and the 7 heads and 10 horns are the princes, Okay. the kings of nations, and so we know that Rome was the head of those kingdoms. Okay. So the logic that you're going to use Takže logika, kterou is you're použijete, going to say that there is a woman riding a že beast, řeknete, že tam je žena, která je na and the woman is the papacy, the beast is European king. So that's the logic that you're žena going to be pro using. papežství. Šelma je evropský král, takže to je ta logika, kterou použijete. Yes, so then we learn from history when that time was. Okay, so we're going to go to history to say that that is a time period, or when that time Takže period my was. půjdeme do historie, abyste řekla, že to je časová perioda. Zeit ist. Roland? Bratře? Rolande? ist, dass die Frau betrunken ist. Betrunkensein ist ein höchster Zustand. Der höchste Zustand ist 1798 erreicht. 1798 ist eine 1260 geworden. Kannst du ein bisschen leiser machen? Der höchste Stand vom It Betrunkensein. says that the woman, that it
To říká, že ta žena Yeah, the woman is drunken, and so being drunk je opilá a být opilý v tom nejvyšším bodě je 1798. Takže být opilý v této nejvyšším bodě You've gone to je spojení se verse 1798. 6. Když půjdete do verše It 6, talks about her being drunk. tak to mluví o tom, So že you je read that as opilý. bloodshed, Takže jste to přečetli jako and you said Krva- all the blood has krev been shed svatých. towards the end, and you get 1798. a krev svatý byla prolitá v tomto čase. and that is in connection with the 1260, which A to je ve spojení Okay? s Sister Tamina. 1260. Let's slow down. Takže So zpomalíme. everyone's staying in this verse, in this Takže chapter, sorry, všichni zůstaňte v této kapitole and they're using symbology which a používají I think symbolky, everyone is stating that we all understand. kterou každý rozumí. And we're going to use a sprinkling of history to prove A that. použijeme trošku historie, And that's the abychom to approach that we've potvrdili. taken. A to je to, co jsme teďka udělali. And that's the approach that I took for second selected messages. A to je ten přístup, který jsem já vzal z druhé So z the way vybraných we've proroctví approached druhého this svazku. Takže tak, jak is, jsem k tomu isn't really přistoupil, is not robust. není, It's not tomu si definitive. nerozuměl? Není to definitivní. So we're going to pick up the word wilderness, Takže vezmeme to and slovíčko we'll see how poušť it's used within the book itself by John. a podíváme se, jak je to použito v knize samé o sobě v If you do v knize that, Jan. You'll go Když to to uděláte, Revelation chapter 12. tak půjdete do Zjevení 12. So Sister Tamina said, let's go to Revelation 12. Sestra Tamina řekla, pojďme do Zjevení 12. And you took us to what verse? Vzala jste nás do jakého verše? So you took us to two verses, Do 2 verší, 6 and 14. 6 a 14. And if you look at those two verses, A když se podíváte na tyto 2 verše, they're basically a repeat and enlarge. tak oni jsou v podstatě opakování a Verse zvětšování. The woman Verše. fled into the wilderness. Žena pak It says uprchla na it's a poušť. place Tam se říká, že je that to God had prepared for her. místo, kde jí Bůh připravil útočiště And while she was there, a he zatímco would tam feed byla, her for 1,260 years. on je bude krmit, on se o ní bude starat We do po day for a year. 1260 dní. Sister Catherine, To Katrin? what's the Bible verse for day for a year? Co je ten biblický verš pro den je rok? Že den je rok. Without looking. Ezekiel 4:6. Numbers. Sister Aileen? Brother Carl? You know? Or you don't understand me? No? Brother Roland? Without looking? Takže No, Numbers, they can't look. což je 4. Did you look? Mojžíšova. Podíváte se? 14:34. 14:34. Takže Ezekiel 4:6 a Numbers So 14, the wilderness in this 34. verse Takže ta is a poušť place této verše, v tomto and verši je it's also místo a time period.
A je to také časová perioda. Verse 14 Ve verši says a 14 very similar thing, to říká velice podobnou věc. and it tells you how she gets there. A to říká, jak se tam dostala. She has wings to fly to this place, Měla křídla, aby letěla na toto místo. and she's nourished there for, it gives the same 1260 in a different way. Byla tam, dá to také 1260, ale trošku jinak. Does everybody understand time, times, and half a time? Rozumí každý času a polovině času? Yeah? Sister Aileen, you Hello. understand time? No? You need to put our hands up if I ask a question and you don't know. Ne, musíte dát ruku nahoru, pokud nerozumíte. So, here Se zeptám a nerozumíte. it said Takže tady to 1260. říká 1260. It doesn't say 60, it says three score. Hopefully everybody knows what three score is. Neříká to 60, říká In to German 3 it just says scores. 1260, yeah. In English, does everybody know what a score is? Score is V 20. angličtině je to v angličtině. Score je 20. So it's 1200, they're Takže easy. tam And then it says 1200 three je score, jednoduchý a which pak se is říká 3 3 score, times 20. což je 3 krát 20. 203 und dann 3 mal 20, welches ja dann 60. And in verse 14, A ve verši it 14 says time, to říká čas, times in plural, čas je v množném and then half a time. a pak polovina času. So we could look to other Bible verses because some other Takže- Bible verses say this in a slightly different way. Mohli bychom se podívat do jiných biblických veršů. V nějakých biblických verších to může být trošičku zlehka jinak. But we have time, then the plural version of máme time, and then half of a Čas, time. pak čas v množném a polovina času. If you go to a dictionary Pokud půjdete do slovníku and you see what that word means, a uvidíte, co to slovíčko znamená, it can have various meanings. může to mít více It can just mean a period of významů. time, Může to znamenat perioda, časová perioda, but one of the definitions in that word ale jedno z definic v tomto slovíčku is a year. je rok. So I said you can go to a dictionary. Takže navrhuji, abyste So šli if we do went to a slovníku. Greek dictionary, Když byste šli do řeckého someone slovníku, told me this word time, what is the number? někdo mi řekněte, tady to slovíčko čas, jaké je to číslo? Sister May, what is that number? Do you know how to Sestro, find it? jaké je to číslo? Víte, jak to najít? Do you understand what I'm talking about? Rozumíte tomu, o čem mluvím? So you don't have the software on your computer? Takže nemáte software na vašem počítači? You don't have a Bible software? Nemáte biblický software? Okay. Pořád. Sister Sue Ellen? Do you know what the number is? Víte, jaké to číslo je? No, it's the Greek coding. Je to řecké kódování. Do you know how to find it? No. Víte, jak to You najít? don't have the software on your phone? Or you do and you don't know how to Nemáte use ten it? software na vašem počítači? Nebo nevíte, jak to použít? Sure, some kind of Bible program. Irgendein Bibelprogramm, eine Software, ISO zum Beispiel, kann dir dabei helfen. Do you have Android or iPhone? Okay. Do you have Android? You Máte Android both have nebo iPhones. iPhone? Android. Brother Carl, Obě máte iPhone. this is an English word called time, To je anglické and slovíčko. it comes from a Greek word, Čas. and I'm asking, give me the Přišlo to the z number for that řeckého Greek word. slovíčka. A já se vás ptám na ten kód, na to číslo tohoto slovíčka. Now don't help him. I want to know if he can do it. Já chci vědět, jestli to zvládnete udělat. Jestli to umíte. You don't understand the question that I'm asking? Nerozumíte otázce, kterou se ptám? Okay. Is that because of the English, or you just don't understand
Okay. Sister May, Kvůli angličtině nebo number? nerozumíte? 5 5092. Okay, so brother Arian says no. 5092. Bratr Arian říká ne. Another one is 2540. Das ist so ein Gröbe. I have two. Number? 2540. Okay, so they said yes to that. 2540, na to řekli ano. Takže So to we okay with that, Sister Kathy? Yeah? So the Takhle number v is pořádku? 2540. Takže to číslo je I don't really 2540. care about the number, I just wanted to know who can actually find that. Mně tak nezáleží na tom čísle, já jsem chtěla vědět, kdo to zvládne najít. So can you put your hands up if you have no idea how they did that? Takže můžete dát ruku nahoru ten, kdo neví, jak se toto Sister Aileen, dělá. you don't know? Sestro Aileen, vy Oh, okay, nevíte? so you know how to do it, you just don't have your computer with you. Takže víte, jenom nemáte Catherine? ten software sebou. Okay. So what we want to try to do is we all want to try and get a Bible software on our phones or bring our laptops. Was wir nun versuchen möchten, ist, dass Takže co teďka zkusíme udělat, abyste si dali tu aplikaci na mobil nebo na počítač. And if you don't have the software on your phone or your laptop, you need to Pokud speak nemáte to ten software na vašem mobilu nebo počítači, tak musíte promluvit. du auf deinem Handy oder Computer hast, dann sprech. so you can speak to me and I'll pass you on to someone or help you myself. Můžete So promluvit se everyone mnou should a já have vás někomu access odkážu nebo to vám pomůžu sám. Ellen White's writings and a functioning Takže Bible jak všichni software. máte přístup k Ellen Whiteovým spisům. A So you had těm two hands up. softwarem. Everyone else knows how to do this? Takže měli jsme 2 ruce nahoře. Všichni ostatní vědí, jak to 4. udělat? No, I know. Yeah, Elder Tess and myself find that we have to do that. So I think we've already programmed that in. We'll need more than one class. Also wir werden ins Detail auch mal noch erklären, wie das funktioniert mit diesem Okay, so the word, Takže to if you slovíčko, check it, pokud se na to podíváte, means some time period, znamená to nějakou časovou periodu, but it can also mean a ale year. může to také znamenat rok. So time equals year. Takže čas se rovná rok, And then you have to do a bit of pak digging, musíte trochu kopat and you see that a a year vidíte, že rok is 360 je days. 360 dní. We're okay with that? Jsme s tímto v pořádku? So again, we're not going to prove that, but you can Znamená, go to into some Bible verses nebudeme to prove that. potvrzovat, ale můžete jít do různých biblických veršů, abyste to potvrdilo. So we've got one Máme time, jeden čas, and then it's times in the pak jsou plural. časy v množném, So we'll call that 2 times nazveme to 2 časy and half a a time, polovina času. which is 3.5 Takže times. 3,5 času. So it's Takže 3.5, to je 3,5 and the time is 1 year, is 360 days. a ten čas je 1 rok, což je 360 dní. And if you do that math, Když uděláte tuto matematiku, you get 1260. dostanete 1260. Why do we say automatically that times is 2 times? You can also say 20 times 360. It's only plural, and we make 2 times out of it. Yes. Also die Frage ist, warum, wenn jetzt hier Zeiten im Plural steht, warum machen wir dann 2 Zeiten daraus und nicht vielleicht 20 Zeiten? Sister Kathy? The question is, why do we make it 2 and not 3 or 4? Otázka je, proč to děláme 2krát, ne 3krát nebo 4krát.
Because Sister Kathy is going to use a methodology called repeat and enlarge. Že sestra Katy použije metodologii opakování a zvětšování. And she's going to say that verse 6 and verse A 14 ona řekne, že verš 6 a verš 14 is giving the same story but with additional dává information. stejný příběh, akorát s více informacemi. So she'll make the time period the Takže same. ona udělá tu časovou periodu stejnou. Brother Arian? Bratr Haren. Because I thought there was another verse where it says double time. You've been able to find it? Had you had that? After one comes two. Po jednom přijde dva. Okay? I'll give you time to find that. Dám vám čas, abyste to našla. So Sister Kathy using Našla? repeat and enlarge. Sestra Katy používá opakování a zvětšování. I think that's a simple and valid Myslím response. si, že to je jednoduchá a cenná odpověď. Enough. No, when you enlarge, Když zvětšujete, she didn't mean enlarge the number. ona nemyslí zvětšovat to číslo, Meinte sie nicht die Zahl erweitern, She meant enlarge the ona verse. myslela zvětšit ten She says verš. verse 6 Ona říká, is verse že 14. verš 6 je verš 14. So Takže 1260 1260 is time je čas, times and a half. časy a polovina času. And if you just did that algebra, A pokud uděláte toto, you'd see that it would have to be 2. uvidíte, že Get it tam to musí fit. být 2. It just becomes an algebraic equation. To jsem nerozuměla, pardon. Any more comments? Více komentářů? Okay, so back to our study. Takže vrátíme se k našemu studiu. We can turn geography into time. Můžeme otočit geografii do času. Second selected messages 102. Vybrané proroctví. Vybraná proroctví. And this That's time it. period that they're in, A v té časové periodě, v které jsou, this is the Millerite je history. to historie Milleritu. She says special Ona prophecies říká, were in process of že speciální fulfillment. proroctví byly v procesu naplnění. Prophezeiungen sind in dem Prozess, sich zu erfüllen. In their order, V jejich pořadí. one after the other. Jeden po druhém. And then she says they bore the message of time to the A pak people. říká, že to jsou obě proroctví času pro lidi. So can someone Takže summarize může někdo shrnout, what that statement co means? tady ten Zusammenfassen, was diese Aussage status znamená. The people that are living when this statement's written, Lidé, kteří žijí, když se tady ten status they were living vznikl, tak žili in a time period in the past which was 1798 to 1844. That's the reference that she's speaking v of. časové periodě v minulosti, což bylo 1798 do 1844, což je ta When they reference, studied Daniel and o které Revelation, they mluví. received great light. Když studují Daniela a zjevení, získávají velké They světlo. received that light Získají toto světlo, when they passed over the ground když prošli přes zemi, where particular prophecies were being kde fulfilled. určitá proroctví byly naplněna And they bore the message of time to the people. a přinesli poselství o čase lidem. Okay, so can someone explain what this Takže passage is může někdo teaching? shrnout, co tady ta pasáž učí? We discussed this yesterday. Včera jsme to rozebírali. The reason why this is important to understand Důvod, proč je toto důležité tomu porozumět, is because this principle is going to be used over and over je, protože again. tento princip bude použit znovu a znovu. In fact, this principle is now being challenged
Ve skutečnosti tento princip je teďka zkoušen In fact, it always gets challenged. a je vždycky zkoušen. When does it always get challenged? Kdy vždycky Wird es herausgefordert. je zkoušen? Kdy je vždy zkoušen? So Sister Tamina said when we live in that time, Takže sestra Tamina říká, když žijeme v tom čase, by whom is it always challenged? kým je to vždy zkoušeno? By people who oppose us. Lidmi, který... To jsem So nerozuměla. the natural group that oppose us is the church, the conference structure. Který nás pro nás je to většinou ta expect them to konferenční, challenge ta církev us. je to většinou ta konferenční struktura a my očekáváme, že nás But budou what becomes zkoušet. surprising, Ale co je perhaps překvapující, not surprising, nebo možná ne, tak super when people překvapující, for whatever reason leave this movement, když lidé z jakéhokoliv důvodu, když opustí the toto first thing they hnutí, do první věc, kterou dělají, is attack what concept? napadnou v jaký koncept? This one here. Tento tady. They attack the concept Napadnou koncept, that's brought to view in these který sentences, je vylíčen v těchto větách. so instead of me giving you the answer, Takže místo toho, abych já vám dal tu you need odpověď, to have a working knowledge of what they're attacking. musíte mít pracující znalost toho, co So oni each of napadají. us Takže každý z nás should be able to go to this passage by and měl být understand what it's teaching us, schopný do této pasáže a vědět, co nás so učí, that we can understand abychom mohli what rozumět, the attack that people are co to making napadení against us. je, jak nás napadají lidé, jak napadají, jak jdou proti You'll hear nám. many attacks, especially nowadays because of FFA. Je tu spoustu napadení vůbec v dnešní době kvůli FFA. But it's not a new issue, FFA, to je ta americká skupina, ale není to nový. whether it's Path of the Just, Tree Problém. of Life, individuals. A to je ospravedlení, It's always the same story. ale je to vždy stejný příběh. It's always the same attack. Je to vždy stejný napadení. So I'm saying, Takže já říkám, without proving it, bez toho, aniž bych to that the potvrdil, attack is always based upon the same principle. It's to just a napadení repeating theme. je vždy na stejném principu. Je to opakující se téma. And it's what's brought to view in this passage. A je to to, co je představeno v této She pasáži. doesn't talk about an attack, Nemluví o napadení, but to understand what people are attacking, ale abychom porozuměli, co lidé napadají. I want us to understand what she's speaking of Chci, here, abyste porozuměli, o čem ona tady mluví. which goes back to what a promise is, Což jde zpět do toho, co je to slib, which goes back to the tension což jde zpět do toho napětí between two Bible verses. mezi dvěmi biblickými verši. What are the two Bible verses we've Co read? jsou ty dvě biblické verše? No. Ne. We never even read 3:15, if you remember. My We jsme just ani referenced nečetli. it. Mark Marek 1:15. 1.15. And the second one, Sister A Tamina? druhý, sestro Tamino? Revelation 14:6. Zjevení 14.6. Mark 1:15 says, Marek 1.15 říká, the time is ended. čas je dokončen, And it hasn't. ale není. Then it says the kingdom of God Pak to říká, že království is at Boží hand. je blízko. And in a revised version it said is nearly here. V jiné verzi to zná i to je, že je téměř tu. Sister Catherine? Revelation 14:6 says what? A zjevení 14.6 sestro Katrin říká co? Don't read the verse to us. Nečtěte nám ten verš? We just did Mark 1:15. You Právě do jsme udělali Revelation Marek 14:6. 1.15 a vy udělejte zjevení 14.6.
března. What's the important word, Co je to důležité Brother slovo? Roland? Revelation 14, verse 6? 7, 7, Oh, 7, pardon. sorry, 7. I keep on Zjevení doing that. 14:7. Zjevení Thank you. 14:7. Sorry? Good. The hour of his judgment, Hodina is come. jeho soudu okay? přišla. So we have the same dilemma. Takže máme stejný Let me dilema. put that on the board. Dám to na tabuli, napíšu to na tabuli. So we've got Mark 1:15. Takže máme Marek 1:15 And then we've got Revelation a pak máme 14, Zjevení verse 7. 14, verš 7. And they both speak about this idea of is come, A oni oba mluví o tom, že the hour is here, to, že ta hodina je tu and we know it's not. a my víme, že není. It's still 46 years in the future. Je to stále 46 let v budoucnosti. We're okay with that? Je to takhle v pořádku? So who wants to have a go at Second Selected Messages 102? Just those first two sentences that we looked at. Takže kdo chce shrnout první dvě věty ve vybraných proroctví v tom druhém svazku? We can leave the second sentence. That just says they bore the Můžeme message of time. That's vynechat the main issue tu that druhou větu, they're teaching. kde říkají, že přinešli čas, což je to hlavní, co učili. An explanation. Vysvětlení. Just the first sentence. Jenom první větu. And the first part of the sentence we A první aren't really interested in. část věty, o tu It nemáme just says opravdu the people who zájem. experienced it are still alive, so you can ask them. Ono to říká, že lidé, které to zažili, se jich můžete zeptat, že jsou stále They živí. found great light in the books of Daniel and Že Revelation, našli velké světlo v knize Danieli a Zjevení, so it's from there. takže je to odtud. As they passed. From that point. Procházeli od tohoto bodu. So explain in your own words what is going on, what is Takže being portrayed vysvětlete here. vlastními slovy, co se tam děje. Sister May? Sestro May? Second selected messages 102, first sentence, second half of the sentence. Druhé If you're in the vybrané English, it begins with the proroctví, word as. druhá věta, první věta, druhá část, kde to začíná a když procházeli. So I'll ask someone else the question. Zeptám se So někoho when jiného you na get tu the stejnou answer from them, otázku. you'll be able to pick up. Who wants to have a go? Brother Arian. So as they passed over the ground, meaning as they were living in a time period where special prophecies were in process of fulfillment. So they were living in a time period and they realized that certain prophecies were soon to come to an end, or certain prophecies pointing to their time period. Okay, so try and give me one option. Takže zkuste mi dát So, jednu so I'm going to možnost. try and draw what you tell me. Zkusím namalovat, co So jste mě they're právě living in the řekli. time period. Takže žijí v časové periodě. Can you give me the time period? Můžete mi dát tu časovou periodu? 1798 to 1840. Okay. 1798 So až they're living in this time period. 1844. Takže žijí v této časové periodě. Which bit is that? Sorry. Which bit is that where it says they're living in this time period? Který kousek je to, kde to říká, že žijí v této časové periodě? Okay, so they passed over the ground Dobře, means takže procházeli they're přes living in zemi. this time period. Znamená, že žijí v této časové periodě. Okay? And they realized that certain prophecies in the Bible
So, can you be a bit more specific? Můžete být trošku více There are specifický. special prophecies in the Bible that end in their time. Okay? So, prophecies in the plural. Takže proroctví Okay? množné. And you said certain prophecies that you said something. That will point or that would end in their Okay, so you picked the word end. Takže vy jste Okay, vzal to so- slovíčko konec. or would lead down to. Is this what you're saying? Or am I drawing it wrong? Je to, co říkáte, nebo to maluju špatně? Is that what you meant? Je to, co jste myslel? This one leading down to 1798, but yeah, that's fine. And this one was here? A to bylo to? Okay, so if you just recap, Takže jestli to if zopakujete, you read the portion and then give the přečtěte explanation. tu část a pak to vysvětlete. As they passed over the ground, meaning they live in a certain time period. So this picture here where the person is in this time period Takže tento obrázek passing over the tady, ground, kde tento člověk je v této časové periodě a přechází přes tu zemi, bedeutet, dass sie über den Grund geht. Where special prophecies were in process of fulfillment in their order, meaning prophecies in the Bible, special prophecies in the Bible, pointing to or ending in this certain time period. Wo spezielle Prophezeiungen im Prozess sind, in dem Prozess der Erfüllung sind. on říká, že to poukazuje. so these arrows Bude are to- prophecies. Takže tyto šipky, tyto proroctví, So they're all prophecies. to jsou všechno proroctví, They're all found in the Bible, you say. jsou všechny najity v Bibli, So you added that. říkáte. Did you add that? Přidal jste toto? Daniel and John. So it says Daniel and John, so you're not even adding that. Říká to Daniel a Zjevení, to ani nepřidáváte? So there are prophecies that are Takže found jsou in the tam books of Daniel and John, Proroctví, které jsou najity v Danieli a Zjevení, and these are special prophecies. a jsou to speciální proroctví. So you didn't tell us what special meant. Takže vy jste nám neřekla, co to znamená speciální. And then one more part, Pak ještě jedna část. order. Pořadí. So we'll put P1, 2, 3, and 4. Takže je napíšu P1, P2, So there's some P3, order to P4. this. Takže jsou v pořadí. And you picked up the word fulfillment, A vzal jste to slovo naplnění, which meant end. což znamená dokončit, konec. So, someone else? So you're asking about passing over the ground. Takže ptáte se na procházení tou zemí. Can you just simplify your question? Můžete zjednodušit vaši otázku? Passing over the ground. Can we make another application that this passing over the ground is when it actually the ground could be Daniel and John and going through that ground searching. Also die Frage ist, ob dieses über den Boden schreiten auch bedeuten kann, dass dieser Boden das ist, wo Johannes und Daniel different from that is just the time period they live in.
So it's the time period that John lived in. Takže je to časová perioda, v které Jan žil. Also, dass es nicht Zeit ist, sondern das Buch. So they're going through the book, the prophecies they're studying it. Because you can live in that time, but it doesn't mean that you have the great life. You have to go and search within Daniel. So that means you can search within Daniel and John in any time Takže period. to znamená, že můžete hledat Daniele a zjevení v jakémkoliv časové periodě. Im Buch Daniel Offenbarung suchen kannst, egal zu welcher Zeit. So why did they not do this 50 years before proč or to 50 years neudělali? later? Před 50 lety nebo po 50 letech. You can always study Daniel and John. It just depends if you get the great light from God. So I'm asking you, Takže já could they have jsem received it nastal, before or afterwards? si to získali předtím nebo potom. Jederzeit studieren, aber die Frage ist, wann empfängt man das große Licht? Before and after from what? This time period. Tato časová perioda. Your point you're making is Bod, který don't děláte turn this into je, this time period, just turn it into studying the books of Daniel and Revelation. nedávejte to do časové periody, ale do studia Daniele That's what a I just said. zjevení. So you're saying you can just say this is studying Daniel and Revelation. Takže vy říkáte, že toto je studování Daniele a zjevení. So my question is, Takže moje otázka je, could this experience have happened 50 years before or Mohla se 50 years tato afterwards? zkušenost stát před 50 lety nebo 50 let potom, poté. Because the answer to your if you're not even making a question, you're saying, is this possible? The answer would be then, yes, they could have received the great light before or afterwards. Vy se ptáte, to není ani otázka, vy se ptáte, jestli je možné, že mohli získat toto. And my Moje question to odpověď you je is, ano, vy do you believe that? můžete získat Do tady you to believe they 50, could have před received the 50 light nebo po later 50 on letech. or Moje before? otázka je, věříte tomu, že se toto mohlo stát před 50 they lety could nebo have, 50 let potom? Protože pokud by mohli, Then you could have this other application, like you've said. protože pak by byla tady ta další aplikace, jak jste řekla. Also hängt es davon ab, was diese speziellen Prophezeiungen sind. Brother Arian, you had your hand up? No, I just thought I could clarify. Sure. I think what she says is, if you read the sentence, it says, in studying the prophecies of Daniel and John, meaning, as they pass over the ground, that it kind of like repeated a lot. I think she wants to know. Yes, so I picked up that point. Okay, Ano, So if takže they já were jsem studying the books of Daniel and Revelation vzal 50 tento years bod, before, že když by studovali knihu Daniela a zjevení před 50 lety, they could have received great light. mohli získat to velké That's světlo. what she's asking, or that would be the implication of what she's asking. To by byla ta implikace toho, na co se ptá. Or Nebo, 50 years earlier, or later, whenever it nebo was. 50 So let později. she wants to take the time period out Pokud chcete vzít tu časovou periodu ven and say that what they're doing is just studying. a říct, že jenom to, co dělají, je, že When studují. you make the ground the book, Když uděláte tou zemí knihu, not the period, ne tu periodu, that's her proposition. tak je to propozice. So my question is that a viable proposition? Takže moje otázka je, jestli to je cenná propozice. You. You're saying you don't know, I presume, hence you're asking the question. Vy jste říkala, že nevíte, Okay, so- hádám, že protože jste se ptala tu otázku. Do that or not, it would depend on what are the special prophecies. Because in Daniel and John there are many prophecies. But when you go to the second sentence, it's like a repeat in a large where it says the message of time. So wouldn't it refer to that the special prophecies are time? Also ich würde vorschlagen, dass es abhängt von was diese besonderen Prophezeiungen sind. You said there are many prophecies in Daniel. Vy jste říkala, že tam je spousty proroctví v Danieli. Mention one that's not time. Und Zmíňte mi jednu, která není čas. You have all, we come back to what is the definition from prophecy? Is prophecy always time or can I predict some characteristics? You
Tell me in the book of Daniel one that's not time related. Řekněte mě v knize Daniela jedno proroctví, které Because není you said there are many in časově there. příbuzné k tomu teda. Když říkáte, že tam jich je spousty. rises, do we have a time prophecy for that? So that would be an example. Takže je to ten příklad? Do we have a time period when we know that Alexander the Great this one will break and the four other ones come up? We only get characteristics, but not really like this and this time that and that will happen. Okay. Also wir haben zum Beispiel, wenn Alexander das Horn bricht und dann die vier aufkommen, haben wir keine Zeit, wir haben nur die Charakteristik beschrieben. So the problem with that Takže problém s tímto is je, they're just parts of one prophecy, že pokud projdou jenom jedním proroctvím, whether it's Daniel 7 or Daniel 8, ať to je Daniel 7 nebo Daniel and that 8, prophecy in each case is a time prophecy. a toto proroctví In jedem Fall ist v jakýmkoliv I v would tom think. provedení je to časové Probably. proroctví. White speaks the phrase passing over the ground, she means the time. So when she addresses the pioneers, there must be time. They had a special time where they lived, and in this time period, these prophecies were fulfilled. Yes, sorry. Good idea. Stop me. Also ich denke, hier war das Kommentar, dass ich denke, dass dieses über den Grund schreiten, dass Ellen White sich auf eine Zeitperiode bezieht. Also sie muss Zeit meinen. Die Zeit, in der die Pioniere leben. Just look to the text and it says, they passed over the ground, and then it says, where, so this where points to ground, so she's going to explain this ground, where special prophecies were in the process of fulfillment. So if the ground, passing over the ground is a book, then this second part of the sentence doesn't really make sense because it points to a point or a place where prophecies are fulfilling. So that would be my comment or answer to the suggestion that the ground is a book, studying the book. That it should relate to a certain time period where prophecies are fulfilling. Is that okay, Sister Tamina? Is that okay? Or you didn't understand? Yeah, I'll give one more point on that. Dáme If you jeden go- bod navíc. She said yes. Hier wird jetzt Translate Brother Arian as well. Smack me. Hier war das Kommentar, dass wenn man im Satz weiterliest, dass der Grund, wo spezielle Prophezeiungen im Prozess der Erfüllung sind, dass eigentlich der Satz dann erklärt, dass der Grund nicht das Buch sein kann. Daniel 12. Daniel 12. Ich gebe noch ein weiteres Beispiel, Daniel Kapitel 12. Verse Verš. Daniel 12 verse 9. Daniel 12, verš Sister 9. Kathy, have you been keeping up? Explain with this evidence, if you see it as evidence, Když se Why? dáte tuto to evidenci, Sister Tamina, proč sestra Tamina, the answer to her question. Bitte erkläre jak, vysvětlete tu odpověď na její otázku. dass dieser Vers ein Beweis ist. Why can't the ground just be the books of Daniel and Revelation? The Proč? study of those books. Ta zem nemůže být jenom Daniel a zjevení, studování těchto knih. My understanding is because they're special prophecies and Daniel was unsealed at a certain time. So Mein Verständnis ist, dass es spezielle Prophezeiungen sind, die nur zu einem gewissen Zeitpunkt entsiegelt werden. in this the sentence says as they passed, so they were walking currently in events that were in the process of their fulfilling. And it reminds me of the light shines while you walk before She needs to translate. Und der Satz heißt hier ja, während sie über den Grund schritten, also ist es ein Fortschritt, ein kontinuierliches Schreiten im Licht. So as they walk up the ground, they're receiving great light from their study, Also während sie schreiten, bekommen sie das Licht in ihrem Studium, which then gives them light to look to the past and to the future. welches
So, if this was just the study of Daniel and Revelation, Jestli by toto bylo jenom studování Daniela a zjevení, they could receive the great light at any time period. mohli by získat světlo v jakékoliv periodě. But 12:9 Ale 12.9 says that there's no ability to receive great light to nám říká, že tam není možnost získat to until a certain velké time světlo period. do určité časové No periody. matter how much you study Daniel and Revelation, you will not receive light. Je jedno, jak moc studujete Daniele a zjevení, nezískáte The books are closed to up. světlo. Takže ta kniha They will byla not reveal any zavřeta light a neukazovalo to žádné until the světlo time of the end. do času konce. And then it says special prophecies. Pak to říká speciální proroctví. And as you said, A jak vy there are many říkáte, prophecies, je tam spousty proroctví, but the ones we're interested in are the special ale ones. to jedno, o kterými se zajímáme, je speciální. So the special ones must be To in this time speciální period that are musí being být fulfilled. v této časové periodě, které bude naplněno. And the examples that you gave, A ten příklad, který jste dala, that there's no time period when že Rome tam will není rule časová for, perioda, that's not a good example, of when Alexander the Great will be killed. to nebyl dobrý příklad, takže kde Alexandr byl zabit, Dass es keine Zeit gibt, wann, für das Alexandr Veliký, It's not given. není dáno. das wurde nicht gegeben. Es ist keine Zeit gegeben. But that's not the special prophecy. Ale to není to speciální proroctví, Because the special prophecy protože to speciální proroctví happens when great light is given. se stane, když to velké světlo je dáno. And I'd argue that the great light can't be given until the book is unsealed. A to velké světlo nemůže být, dokud tato kniha není odpečetěna. So it's not just a study of the book itself. Takže to není jenom studium té knihy samo o sobě. Because that ground, those Protože words, ta země, tyto slova had been studied byly studovány, for decades before and decades afterwards. nevím, co to je decades, po dlouhou dobu But it's předtím. only when they passed dlouhou over a dobu potom hádám. special ground or a time period that they received the great light. Ale pak procházeli tou speciální zemí nebo tou speciální periodou časovou, kde získávají to And velké she světlo. says when that is. A ona říká, kdy se to It's when these stalo, kdy to prophecies je, are coming to their end. když to proroctví přichází ke konci. And in Daniel 9, A v 12:9, Danieli 9, it 12, says that they can't happen, that great light, until a time period or an event. že se to nemůže stát, to velké světlo, dokud se to nenaplní, ta velká událost. Good. So, does anybody want to comment or explain Chce this passage in a slightly different way? někdo komentovat k tomuto něco nebo vysvětlit tuto pasáž trošku jinak? Or in their own words? Nebo svýma slovy? Sister May. Ta kniha Daniele je zapečetěná do času konce, což je 1798. A Millerité rozuměli studiem a rozuměli, že tyto proroctví jsou naplněna v jejich čase. Sister Llewellyn, could you tell us how you understand this passage Sestro, in your řekněte own nám, words jak from vy Second rozumíte Selected této Messages 102, pasáži. the first Máme sentence? vlastními slovy z vybraných proroctví druhé části, tu první větu. That it has to be during the time that the prophecy is going to be fulfilled, that the light shines, so that it's understood. Also ich verstehe, dass es in der Zeit sein muss, wo die Prophezeiungen ihre Erfüllung finden. Das ist die Zeit, wo das Licht scheint. And in
We haven't gone through the rest of the paragraph. It's important. Nešli jsme přes ten zbytek toho paragrafu, který je také důležitý. So what I want us to see, Ale co chci, abychom viděli, whether you go to Millerite history když jdete do historie Milleritu or Christ history, nebo historie Krista, the target is that you want to get to here. ten cíl je, že se chcete dostat sem. This is, I'll get this right now. Revelation To je 14 Zjevení verse 7. 14, verš 7. The hour of his judgment Hodina is jeho come. soudu It's here. přišla, je tu. But they're making this claim back here. Ale oni to říkají už tu. They're saying the hour of judgment is Oni here. říkají, že ta hodina soudu je tu. And it hasn't arrived yet. Ale ještě to And Christ is saying exactly the same thing. nepřišlo. A Kristus říká přesně tu stejnou věc. The time is fulfilled, Čas je naplněn, but it's fulfilled here. ale je naplněn It's tu. not fulfilled here. Není naplněn tu. So, how do you know Takže jak víte, that the time is fulfilled here? že čas je naplněn tu? How can you know? Jak můžete vědět? So you could argue Můžete because you have a time argumentovat, prophecy that takes you there. protože to časové proroctví, které So vás this tam one vede. here Takže toto tu is the 490 years of Daniel 9. je 490 let v Danieli And 9. this one is what? A toto je co? From which Bible verse? Good. So No, we have a time prophecy for this one, Takže máme časové And a time proroctví prophecy pro for this toto a one. máme časové proroctví pro toto. and how can you be certain Jak si můžete být jistý, that what you're predicting is going to happen? že co předvídáte se stane? How can you know Jak můžete vědět, that you will come to the end here, že dojdete do tohoto konce tady, or you'll come to the end nebo here? přijdete do tohoto konce tady? How can you be certain of Jak that, si můžete být jistí tímto? Sister Aileen? Sestro Eileen? Sure, but Protože to je proroctví. everyone makes mistakes. Ano, ale každý může udělat You chybu. just make a mistake. How can you be sure? Jak si můžete být jist? You're here. Jste tu? Remember, this is where Christ is. Pamatujte, to je, kde Kristus je. And we're here. My jsme tu And we're saying a my říkáme, that the prophecy will be fulfilled here že proroctví bude naplněno tu in 44 or 34. ve My 1844 question nebo is, ve how can you be certain that 34. Moje otázka je, jak si můžete být jist tím, že to tak Because I'm bude. going to say, look, it's about to happen. Protože já můžu říct, podívejte, už se to, děje. Time has come to its end. The judgment is here. Čas přichází ke konci, soud je tu. And I want you to believe me. Já budu chtít, abyste mě věřila. And why would you believe me? A proč byste mě věřila? How do you know? Jak víte? So you just I look. So I've just got a prophet badge here, and you say, oh, A protože looks like a ona nice řekla, prophet. I'll protože believe jste what they say. prorok. On říká, jo, takže já tady budu mít napsáno prorok, tak si řeknu, to tak to je pěkný prorok, tomu budu věřit. Okay, so let me ask you another question. Dobře, zeptám se na další otázku. I don't mean this in any kind of bad way. Nemyslím toto nějak žádným smyslem špatně. You've got two people. Máte dva lidé, Prophet 1 and prorok prophet 2. 1, prorok 2. Which one you're going to believe? Kterýmu uvěříte? So this is me, Toto jsem já and this is Elder Jeff Pippinger. a toto je starší Jeff Pippinger. Because we're prophets, you're going to believe us, Takže jsme you oba said. proroci, budete nám věřit. and you believe us both. A věříte nám obou? So which one you want to choose now? Ne? Takže kterého si vyberete?
Okay, the dispensation we're living in, Takže ta dispensace, v Is- které žijeme, the time of the end, je čas konce to the shut door. k uzavřeným And we're dveřím. not at the shut door yet. A my nejsme Hasn't u arrived yet. uzavření dveří We'll je call the shut door zatím. Sunday law. Ještě jsme tam nedostali a ty uzavřené the dveře future. nazveme nedělní zákon. Je So to v who you gonna budoucnosti. Takže komu uvěříte? Komu budete věřit? So you're going to believe me? That's a good answer. I like that one. Budete I would- věřit mě? Ano, I to would do správná the same. odpověď, to se mně líbí. Taky The bych to question žal. is why? Otázka je proč. Why do you believe me instead of this person? Proč you said věříte it's mě because I místo was a toho prophet. člověku? Vy jste řekla, protože jsem prorok. Problem is that's not a good answer because we've got other prophets. Pro mě to není dostatečná odpověď, protože máme další proroky. So why choose me instead of him? Takže proč si vybíráte mě místo něj? No, but I've just agreed we're in the same one. This is 1989 Já jsem právě souhlasil, že jsme v tom stejným. Tady to je 1798. and Sunday law. So it's the same dispensation. We're both Nedělní here. zákon, toto je stejná dispensace. So you're not sure why you believe me and not him? Takže si nejste jistá, proč věříte mě a ne jemu? Okay, so this is why this passage is so important. Dobře, toto je, proč je tady ta pasáž tak Because you've důležitá. got many voices Protože máte spousty hlasů, talking about things. který mluví o And you want to věcech. know who's the right voice, the right messenger. A vy chcete vědět, kdo je ten správný hlas, ten správný So posel. to trust me instead of someone else, Proč věřit mě místo někomu jinému? you need some kind of evidence Potřebujete nějakou určitou besides my evidenci. badge. Nejenom moji značku, že jsem prorok. Sister Esther. Sestra Ester? Ich sag's in Deutsch, ja. Für mich sind Beweise die Umstände, die in der Vergangenheit in diesem Dispensationszeitalter gewesen sind. For me are the evidences, Die Umstände und Marksteine. the circumstances and waymarks which were in the Jsou tam věci a milníky, které It ukazují, needs kde time jsme to v get této, translated. že jsme v Sorry, této when we do it dispensaci. backwards, we need to give them time to translate. She can hear you in the English. Oh, can she hear you in English? I don't think so. Oh, okay. So I have to repeat what you said. Well, I can speak maybe loud and she might hear me. Okay. So start again. Tak začněte ještě jednou, prosím. For me is important what's happened in the past in my dispensation. And the markstones was fulfilled or not. We'll stop there. Yeah. So what you've said is Takže co jste řekla je, to know who to follow, vědět, you need to Toho go into the následovat. past, musíte jít do minulosti. and the past you said is our dispensation. Minulost jste řekla, že Your je naše dispensace. And to compare with the other dispensation in the past. So we're going to go to our dispensation and Takže- previous ones. Půjdeme do naší dispensace a do ty předchozí. And what are you checking for? A co zkoumáte? The markstones from the reform lines. So you're checking Takže- how the waymarks from the reform lines, Sledujete, jak ty I'm going to add the milníky bit, z has reformních been linií fulfilled. byly naplněny. Die Wegmarken, die sich erfüllt haben. Okay, so she's addressing your question or my question. How do you know who to choose? Ona říká na tu otázku, jak vědět, koho si And you vybrat. just explained this in a slightly different way. A vysvětlila toto trošku jinak. Because you mentioned waymarks, Protože ona zmínila milníky. and we've got these waymarks. Máme tyto milníky, So if I move this over a bit, takže pokud já toto přesunu trošičku, I put us here. dám nás sem. So what she just said Takže was, co ona zrovna řekla je, there are waymarks that have already happened, že jsou tam milníky, které už se staly and she's going to compare these a ona je porovná to previous histories.
k těm předchozím historiím. So we'll simplify that. Takže to zjednodušíme. So there's an explanation Je to vysvětlení of 1, 2, and 3. jednoho, druhého a They're all in the třetího. past Jsou všechny because minulosti. we're here. Jsme tu. So this person, Takže tento what's člověk, he going to explain? co on Sister Aileen? vysvětlí? So he's going to explain 1, 2, and 3. Takže on vysvětlí 1, 2, 3. And I'm going to do what? A já udělám co? I'm going to do the same. Udělám to stejné. So we're both going to explain Takže my oba 1, 2, and vysvětlíme 3. 1, 2, 3 And we're going to say a řekneme 1, 2, and 3 1, 2, 3 is the evidence je evidence of what? čeho? Of the fourth. So Toho we're čtvrtého. going to say, I'll explain all of what's happened in the past Takže já vysvětlím všechno, co se stalo v minulosti, because these will be what? protože toto These bude will be my co? proof To bude moje potvrzení. for what? Pro co? For this one. Pro Because that's what toto. we're interested in. O to se So zajímáme. he's going to have one version Takže on bude mít jednu verzi and I'm going to have another a version. já budu mít další verzi. So that's how you would know Takže to je, jak byste věděli, which one to follow. který následovat. It's not by going into the past here Není to tím, že půjdeme do minulosti tu, because we'll all come with the same answer here, won't protože we? my všichni přijdeme se stejnýma odpovědma tady, We'll come up with the same date, with the same event, because stejnýma that's history. datumama a stejnýma událostma. To je historie. What we're interested in Ale o co se zajímáme je is their fulfillment, o to naplnění jej toho, which is in order. což je v pořadí. And the only way to actually do this A jedině, jak toto můžeme udělat, je, is that you have to do what? že musíte udělat co? You have to pass over the ground. Musíte projít tou zemí. So we're not here Takže nejsme tu, and we're not here. nejsme tu. So at this point, how many prophecies have we gone through? Takže v tomto bodě, kolika proroctvími jsme prošli? 2. 2. This one, Tady? 3. 3. So we're here. Takže jsme tu. What's he going to say? Co on řekne? Prophecy number has been Proroctví číslo fulfilled. And therefore, bylo naplněno this is going to happen. a proto toto se stane. Yes? Ano? I can prove this is going to happen because number 1 has Můžu happened. toto potvrdit, že se toto stane, protože číslo 1 se And what am stalo. I going to say? A co já řeknu? Exactly the same thing. Přesně tu stejnou So věc. the question is, Takže ta what did otázka je, prophecy number 1 say? What did it look co like? proroctví číslo 1 říká? Jak to vypadá? What's his version Jaká je jeho of verze number 1? toho číslo 1? No? What's his version? What's he saying happened here? Co je v jeho verze? Co 1989. říká, že se stalo tady? Yeah, what 1798. happened in 1989? Co se stalo v 1798? Good. There's a fight between the king of the Dobrý. south and the Je king of tam the north. boj mezi králem severu a králem Revenge. jihu. Odplata. Soviet Union, America, Sovětská- United States of America. Linie a Amerika. So we could say the United States of Russia and Takže United můžeme States říct of Spojené America. státy Rakouska a Spojené státy Ameriky. They have a fight. Ruska, pardon. And the fact that they have Mají a boj. fight A tím, že mají boj, proves what? potvrzuje What does co? it prove? Co to potvrdí? Sister Aileen? So number one has happened. Takže proroctví What 1 does se that stalo. prove? A co to potvrdí? It proves To potvrdí the number 4 is coming. to proroctví číslo 4, že Agree přichází. with that? Souhlasíme So s when tím? you see Russia and America Když vidíme fighting, Rusko a Ameriku bojovat, it proves number 4. tak to potvrzuje We okay with číslo that? 4. Je So to that's v what he pořádku? said. Takže to je, co on And what did říká. I say? Co říkám já?
Exactly the same thing. Přesně to stejné. So I said exactly the same thing. You can't tell the difference. Říkám přesně to stejné, takže nemůžete vidět žádný rozdíl. So when you get to number Takže 2, když se dostaneme k číslu 2, here, tady, now what is he saying? teďka co on říká? Sister Tamina, Sestro Tamino? what's he saying now? Co on říká teď? We've got specific, this is generic. I haven't told you what that is. Máme to So what's he saying? specifické. P1 was specific, P1 je specifické, America, Russia. Amerika, Rusko. Prophecy 2 was just generic. Proroctví 2 bylo jenom takové generické. What's he saying? Co to říká? Just give us a story so we all get it Dej clear. nám příběh, aby jsme to všechno měli vyjasněné. Therefore, Proto, okay, Also Prophezeiung Nummer 2 hat sich erfüllt und deshalb wird Prophezeiung 4 neslyším. Russia and America fight. Rusko a Amerika bojují, Russia's killed, Rusko je zabito and a something else happened. něco dalšího se stane. Something else happened. Něco dalšího se stalo Past tense. v Was fulfilled. minulosti. Co se naplnilo? And therefore, I can proto- prove that this is going to happen. Já můžu potvrdit, že toto se You stane. okay with that? Je to tak v So pořádku? he would say that and I would say the same Takže thing. on řekl toto a já říkám to stejné. So prophecy number 2 is what? Takže proroctví číslo 2 je co? Let's give an example. Dáme Brother Roland, prophecy příklad. number 2 for you. Co je číslo 2 pro vás? We're in our time, V 1989. našem čase 1798? Ne, I'd go with 9/11 as well. 1989. Ano, 9.11. To s tím 9/11 takem. has happened. Takže 9.11 He se says- stalo. On říká, Number 4 is happening číslo 4 se děje, because America and Russia fought protože Amerika a Rusko bojovali and Islam attacked the United a States. islám napadl Spojené státy. So I can prove this is going to happen. Takže můžu potvrdit, že toto se stane. That's what he said. To je to, co Now on I říká. say A já říkám, 1 and 2 have happened 1 a 2 se staly and therefore this is going to a happen. proto toto se stane. But now Ale teď there begins to be some slight differences. tu začnou být malé rozdíly. We both agree with the symbol of the waymark, My oba souhlasíme se symbolem but now we start symbolem having toho some slight differences. milníku, ale máme tu už malé rozdíly. Example, Příklad, he would say, on by řekl, Ellen White spoke about this Ellen Whiteová mluvila o tomto in Westminster Church, Volume 9. Svědectví pro And I would say, církev what did I say? v 9. knize. No, she didn't. A já řeknu, ne, She was nemluvila. speaking about something else. Mluvila o něčem jiném. So we begin to say something different. Takže začneme tu říkat něco rozdílného. So by the time you get to this waymark Takže here, zatímco se dostanete k tomuto milníku two. tady, an dem Zeitpunkt, dass wir zur Nummer 2 gelangen, we're beginning to say things that are slightly different. začneme říkat věci zlehka jinak. Now by the time you get to number 3, A časem, zatímco se dostanete now do we're bodu saying 3, things that are really different. tak už říkáme věci, co jsou úplně rozdílné. So I'll just put number 3 Takže here, já dám sem číslo 3 and I'll call this 2019, a nazvu to 2019. November 9th. Listopad Now we're saying 9. things substantially different. Takže teď tu jsou věci, které jsou hodně úplně So- rozdílné. The reason why Sister Aideen said she'd choose this person and not this one Takže proč sestra Eileen řekla, že si vybrala tohoto člověka a ne tohoto, is even though they're looking at the same event, je, i když se dívají na ty stejné události, the explanation is substantially different and it vysvětlení becomes more different as you go further je along. celkem jiné a začíná to být více a více jiné, zatímco pokračují. We've only given 3. My jsme dali There are jenom many 3, more. ale jich tam spousty These are special prophecies Jsou to speciální that get proroctví, fulfilled, které se naplňují, that come to their end které přichází ke in this konci history v této from historii. 89 to the Sunday law. Uh, And the od way you know 89 do nedělního zákona, which person to believe or accept jak budeme vědět, abych komu věřit,
koho is akceptovat, by their explanation of what these prophecies meant, what happened. tím vysvětlením toho, co ty proroctví znamenaly, které se staly. To me. It's quite mean Je to on celkem my part. kruté Prophecy wanted to kind of make z mojí části. both prophets, and then by time they diverge, and you're like in the middle and you have to choose, and you're like a helpless sheep, sometimes not knowing where to go, because you learn to trust both shepherds. So Takže Sister Tamina said this is sestra mean Tamina říká, že toto je takové kruté on God's part z té because boží he strany, created this. protože on vytvořil toto. And she said at the beginning Ona řekla, že ze začátku you have two people saying the máme same dva thing. lidé, kteří říkají to stejné. And by the time you get to number 2, Zatímco se dostaneme do bodu 2, it's very slightly different. jsou tam úplně malinké rozdíly. And maybe it's just the way they explain it. Možná tak, jak to vysvětlují. Tím, jak And to by the time you vysvětlují. get to number 3, Ale zatímco se dostaneme do bodu 3, after you've trusted these people, jak jste věřili těmto lidem, then you're confronted with making a choice, tak pak musíte vlastně udělat which is very výběr, difficult což je velice, because you've těžké. trusted people and now you have to make a decision. protože jste věřila těm lidem a teďka se musíte rozhodnout. Is that what you said? Yeah. Je to, co říkáte? agree. No. Ano, souhlasím. It's so difficult Je to tak složité, because when I asked Sister Aileen why she would choose which že one když of the jsem se person, ptal sestry Eileen, proč by si vybrala tohoto člověka, she couldn't give a clear answer of why she would choose. nemohla mi dát jasnou odpověď, proč by si vybrala. It shows how difficult it is To ukazuje, jak složité to to je. even put it into words why we make the choices. To dát jenom do slov, jak udělat ten výběr. So just to summarize what we looked Takže at, jenom si shrneme na to, na co jsme se podívali. the passage talks about Ta pasáž walking through a time period. mluví o procházení přes časovou periodu. It says we're Říká in the to, time period Jsme when v the časové prophecy will be periodě. fulfilled. kde proroctví bude naplněno. It's always the end. Je to vždy ten konec. But in order for someone to know that that's going to happen, Ale aby někdo věděl, že se to stane, God helps us. Bůh nám pomáhá. When you're in this special time period, Když jste v této speciální časové periodě, for the Millerites it's 46 years, pro Millerete je to 46 let, for the Israelites, pro Izraelité, if we were going to do equivalent, když to uděláme it would be 38 rovně, years. tak to bude 36 let, Brother Roland, you agree 38? rovnoměrně. 38, pardon. Souhlasíte? 38? Yes? Ano? Tell us why 38. Řekněte nám, proč 38. What have I just done? Co jsem právě udělal? But you said yes. Nerozumím to, měla jsem pořádně, ale řekla jste ano. Okay, no. Okay. What waymark is this? Jaký milník je toto? 27. 27. What happens? Co se stalo? Baptism. Křest. What waymark is that for us? Jaký milník to je pro nás? 9/11. 9.11. What prophecy number is that Jaké proroctví, jaké číslo proroctví to on je that picture? na tomto obrázku? Number 2. Číslo 2. So we want number, Takže my chceme číslo, we want number 1. číslo 1. What's number 1? Co je číslo 1? Do you know the date? Víte ten datum? Okay, so -4. Minus 4. So 4 před 34 Kristem. plus 4, 34 38. plus 4 Yeah. je 38. So this history here, Takže tato historie tady. does everybody know what I just did? A víte všichni, co jsem právě udělal? Brother Jim, does that make sense? Bratře Jimmy, dává to smysl? Good. This is the birth Dobrý. of John and Jesus. Toto je narození Johna a Ježíše. The time at the Jana a end. Ježíše. So we've got Čas equivalence. konce.
this one that we že to je had here rovnoměrné. Toto was tady just this one je tento from 2 to 4. od 2 do So that would 4. be 2, Takže toto by bylo 2, that would be 3, tady to by bylo 3 and that would be a 4. toto by bylo So 4. we just put number 1 in. Takže sem dáme číslo 1. We're okay with that? Je to takto v pořádku? So to know this is going to happen, Abychom věděli, že toto se you stane, need to know all of these events. tak And To one si of the to arguments that they have musíme znát všechny tyto události. A jeden here z těch is which number prophecy? problémů, co mají, je Number one. tady, What are they Jaké arguing about in proroctví? number 1? o čem se hádají v No, čísle what are they 1. arguing about number 1? V čem se hádají o proroctví číslo 1. Sister Kathy? Sestro Katy? What is number 1? Co je číslo 1? No, this is the birth of Jesus. What are they arguing Narození here? Ježíše. O čem se hádají tu? No, they're arguing something about number 4. Sorry, Ne, number 1 budou here. se hádat o něčem tady o His číslo birth, 1. what's the argument about his birth? O jeho narození, o čem se hádají o jeho narození? I'll give you a clue. Dám vám nápověď. Where is Jesus from? Odkud je Ježíš? Where's he from? Odkud je? No, oh, sorry, from Nazareth. Pardon, z Nazaretu. And what did they say? A co oni říkají? Nothing good can come from Nazareth. Nic dobrého nemůže vyjít z Nazareta. So there's an argument Takže tento where he argument was born. je o tom, kde se Is narodil. it Bethlehem, Je to according Betlém, to the prophecy, or is jak it říká Nazareth, proroctví, nebo je to Nazaret, which means he's nobody? což znamená, že nikdo. And then they argue, A pak se hádají, who is his dad? kdo je jeho otec. So was he born from whoredom, Narodil se or was he born from the Spirit? a nebo se narodil z ducha. So people are arguing about how number 1 was fulfilled. Takže lidé se hádají a argumentují o tom, jak číslo 1 bylo naplněno. If you don't get number 1 correct, Pokud nebudete mít správně you don't get number proroctví 2. číslo 1, tak nebudete mít správně And ani at number číslo 2. 2, A pokud nebudeš správně what does číslo John 2, say? co John říká? Jan, pardon. Behold, the Lamb of God. And he points Vydržte over there somewhere. And everybody looks, and what can they see? a všichni se podívají, na co Nothing. oni vidí. Can't Nic, see anything. nemůžou vidět nic. So depending on how Boží you beránek, see 1 and říkal 2, Jan. A oni nemohli vidět nic. if you accept it was Bethlehem, Když akceptujete, že je to if you Betlém, accept it was that plain man, když akceptujete, že to byl obyčejný muž, then you're here pak tady and you can begin to prove that number 4 is about Tady to happen. můžete potvrdit to, že So in číslo order to 4 se accept stane. this, Takže k tomu, abychom You akceptovali have to accept the toto, prophecies as they go through, musíte one after akceptovat another, proroctví, které jdou jedne po in their druhém, order. v jejich pořadí. And what happens when people leave this movement? A co se stane, když lidé What did they say? odešli z tohoto hnutí? Co řekli? They say Oni řekli, that the prophecies, že to proroctví, did they say the prophecies are not being fulfilled? řekli, že to proroctví nebylo naplněno? No, they don't say that. Ne, What did they neřekli say? to. Co řekli? That's what they say, but in the context of what we're saying. To je to, co řekli, ale v tom kontextu, co my jsme řekli, Everybody agrees what number 1 means. všichni souhlasí s tím, co Number číslo two, 1 znamená. Číslo We have 2, the same date. máme stejný datum, We begin to do what? který začal dělat co? Explain it differently. Vysvětlovat rozdílně. When you get to number 3, Když se dostanete do čísla 3, there's clear divergence. je tam jasné rozdělení. So what begins to happen Takže co se začne dít, when people leave když lidé is odejdou, that they have a completely different explanation mají kompletně úplně rozdílné vysvětlení. of what? Čeho?
the special prophecies těch speciálních proroctví, that are in process of fulfillment. které jsou v procesu naplnění. And the reason you need to know what those special prophecies are and how they were fulfilled Musíme vědět, co tyto proroctví jsou a jak byly naplněny, is because they're the proof of what? to je protože to je potvrzení čeho? Number 4. Čísla 4. They prove what number 4 is. Oni potvrzují, co proroctví číslo 4 We'll cover je. this again in our next class. Vrátíme se k tomuto v další pray. třídě. Pomodlíme se. Heavenly Father, we thank you. Nebeský Otče, děkujeme. We ask, Lord, that you would give us an intellectual understanding of this concept Chceme se tě zeptat, abys nám dal intelektuální porozumění tohoto konceptu and also that we might choose the right messenger to follow. také, abychom si vybrali správné poselství, které následovat. Please guide and bless us. Veď nás a požehnej nám. We pray in Jesus' name. Modlíme se v Ježíšově jméně. Amen.